Mistrovství České republiky v inline bruslení. Přes 200 závodníků se představilo na nové dráze ve Veselí nad Moravou. Krutý závěr sezóny pro divizní fotbalisty Hodonína. Outsidera sice porazili, na vysněný postup do třetí ligy ale nedosáhli. Plochodrážní závody v Březolupech ovládl tamní odchovanec Martin Málek. To jsou jen některá z témat dnešního sportovního magazínu. U jeho sledování vás vítá Ondřej Strachota. Nový veselský ovál prošel o víkendu pořádnou zatěžkávací zkouškou. Na dráze, která byla otevřena loni v květnu, se od pátku do neděle uskutečnil 8. ročník veselských inline závodů. Součástí bylo i mistrovství České republiky v inline rychlobruslení na dráze a také druhý podnik mezinárodní série inline závodu East European Cup. Bezmála 170 metrů plných klopených zatáček. Jediný ovál pro inline bruslaře na Hodonínsku stál téměř 2,5 milionu korun. Teď hostil první skutečně velkou akci. Museli jsme samozřejmě zažádat a tím, že vlastně pořád ještě jsme teďka jediná tady dráha v republice po Benátkách nad Jizrou, která je vlastně v provozu, protože Ostrava se pořád ještě čeká na opravu, takže to bylo jako takové, dá se říct, jednoduché řešení, že jsme teda dostali toto pořádání tohoto mistrovství. Ve Veselí se představilo 220 inline bruslařů z České republiky, Slovenska, Maďarska a Polska. Pořádající klub vyslal do boje o medaile 32 závodníků. V domácím prostředí se dařilo hlavně Lucii Korvasové, která získala stříbro ve sprintu na 250 metrů. Bylo to dobré, akorát jsem se trochu bála, protože mě moc sprinty nejdou, ale nakonec to dopadlo dobře. Kromě Korvasové se vicemistrovským titulem mohli z domácích závodníků pochlubit ještě Aneta Fialová s Jakubem Kočím. Medaile naopak utekla hodonínskému rychlobruslaři Lukáši Steklému. K bronzu mu scházelo půl vteřiny. Já jsem zvyklý z ledu jezdit někdy furt stejným tempem, jakože rychle. A oni umí sprintovat hodně, ty jakože kolečkáři, takže my prostě sprintovali a ujeli před cílem. Víkendová akce nepatřila jen závodníkům, ale i veřejnosti. Atraktivní byl hlavně souboj na odrážidlech či rodinná štafeta. Inline bruslaři se společně s fanoušky mohli pobavit i při simulátoru nehody, divácké soutěži o ceny nebo ve fotokoutku. Veselský inline oddíl založili manželé Korvasovi v roce 2009. Tehdy začínali s 8 malými bruslaři. S rostoucími úspěchy ale členové přibývali a v současnosti tréninky navštěvuje na 60 dětí všech věkových kategorií. A nábor nových talentů pokračuje. Pro více informací mohou rodiče s dětmi navštívit některý z tréninků. Časy a termíny naleznou na webových stránkách. Vítězstvím s trpkou příchutí uzavřeli sezónu divizní fotbalisté Hodonína. S předposledním Ždírcem nad Doubravou sice vyhráli 3-1, v souběžně hraném utkání ale Blansko potvrdilo lídra tabulky, když porazilo Polnou. Hodonínský postupový sen se tak prozatím odkládá. Zatímco v Blansku bylo hotovo za 17 minut, další aspirant na postup do třetí ligy se před vlastním publikem nečekaně trápil. I když Hodonín nakonec výsledek otočil, 3 body mu k diviznímu triumfu stejně nestačily. A s tím jsme tak nějak trošku už počítali, protože by bylo divný, aby si nechal Blansko to prvenství vzít. Nicméně ten úkol se nám nepodařilo splnit. Těch důvodů je samozřejmě víc, ale hledáme samozřejmě ty příčiny hlavně sobě. Utkání se Ždírcem jakoby kopírovalo průběh celé sezóny hodonínských fotbalistů. Občas utrápený výkon korunovaný zbytečnými ztrátami. Jednoznačný favorit si v úvodních 45 minutách nevypracoval jedinou pohlednou šanci. V 9. minutě navíc domácí zadáci nezachytili průnikovou přihrávku a Najman poslal Ždírec do nečekaného vedení. Zlepšení přinesla až druhá část. Hodonín protivníka zmáčkl a z trvalé územní převahy vytěžil 3 branky. Vyrovnání zařídil Šturma. Obrat pak završil mladý obránce Kyselka, který se hlavou trefil po rohovém kopu Polácha. Díval jsem se včera na sestřích z Eura a viděl jsem, jak to tam Sivok dával proti Turecku, tak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit a vyšlo to. Obrat favorita pečetil v závěru Šturma. Hodonínští fotbalisté sice v posledním letošním zápase zvítězili 3-1. Vytoužený postup do třetí ligy jim ale o bod unikl. Naději může týmu ze Slovácka paradoxně vrátit dosavadní největší soupeř z Blanska. V případě, že postup do vyšší soutěže odmítne. Jisté je, že u mužstva zůstává bývalý ligový trenér František Komňacký, který Hodonín povede i v příští sezóně.
Plochodrážník Martin Málek, odchovanec Březolup, jasně ovládl třetí závod přeboru České republiky jednotlivců. V domácím prostředí využil dokonalé znalosti březolupské dráhy a připsal si cenné vítězství. Ke smůle domácích příznivců v dresu Plzně. Martin Málek patří ke stálicím březolupského plochodrážního oddílu a tak nejednoho fanouška překvapilo, když se domácí borec na startu objevil v barvách západu české metropole. Ten přebor, není to úplně priorita jakoby Březolup letos. A tak jsem se zeptal v Plzni, jestli by nechtěli, abych se ně startoval a podali jsme si ruce, tak proto. Na Martina přitom letos čeká mistrovství světa družstev na dlouhé dráze a tomu uspůsobil celou sezónu. Já to letos jedu poprvé, protože trošku jsem se začal věnovat dlouhé ploché dráze, takže spíš ty přebory a tady ty jiné ligy vypouštím, nebo tu první ligu vypouštím. Na trati, na které s plochou dráhou před lety začínal, se pohyboval suverénním způsobem. Ve vítězství proměnil všech pět svých startů a celý závod jasně ovládl. V Březolupech přitom nechyběla plochodrážní špička, včetně současných lídrů českého poháru Ondřeje Smetany a Michala Hádka. Účast je určitě velké překvapení, nejenom tady pro nás, pro Březolupské. Čekali jsme, že se sejde tak maximálně ta 16, ale jako zájem 21 je určitě překvapivý. Na druhém a třetím místě skončili jezdci z pražské Markéty, Ondřej Smetana a Michal Škurla. Pěkný výkon předvedli i domácí plochodrážníci z Březolup. Martin Gavenda skončil pátý, Patrik Mikel osmý. Ve druhé části dnešního magazínu zavítáme do Hodonína. Sportovní kluby tam společně hledali nové členy do svých řad. Slovácké derby Kunovic se Starým Městem přineslo atraktivní fotbal a 8 branek. Kdo zvítězil, prozradí reportáž. A v Kunovicích zůstaneme i v samotném závěru relace, kdy zjistíme, jak vypadal žákovský turnaj tamních softbalistů. Možnost vyzkoušet si sportovní kroužky, které mohou v Hodoníně navštěvovat, využili na 400 dětí z hodonínských mateřských a základních škol. V okresním městě se totiž uskutečnil premiérový ročník náborové akce Hodonín v pohybu. Jedinečná možnost nejen pro hochy a děvčata, ale i rodiče. Na jediném místě mohli poznat, jaký sport může být pro jejich děti ten pravý. Jsme velmi spokojení s tím, jak se k tomu hodoňáci postavili. Myslím, že to mělo úspěch. Doufáme, že se nám podaří tady tyto akce dělat pravidelně každý rok. Je to podle mě jedna z zásadních úkolů, které jako Česká unie sportu máme. Vedle hokeje, fotbalu nebo stolního tenisu, tedy tradičních sportů majících v Hodoníně pevné kořeny, si děti zkusili třeba střelbu z luku a kuše. Celkem na ně čekalo 19 sportovních stanovišť. Chtěli jsme tady tuhle akci vyzkoušet, co to přinese jednotlivým oddílům, uvidíme, budeme zhodnocovat tu akci, projdeme s to s jednotlivými oddílem a co jim to přineslo, jestli to mělo nějaký význam, jestli to bylo v rámci náboru nebo v rámci toho, že ty děti si to vyzkouší, tady ty různé sporty. Povedená akce vyvrcholila sérií Autogramiát. Na ní se vedle špičkových basketbalistek Romany Hejdové s Barborou Kašpárkovou představili florbalisté Jakub Mendrek a Jiří Bauer, kteří s týmem brněnských Bulldogů letos dokráčeli do extraligového semifinále. Své podpisy rozdávali taky hodonínský atlet Filip Sasínek s hokejistou Michalem Kempným. Já myslím, že pro ty děti je to super, že jako vůbec, že se něco takového koná a já si myslím, že dnešní mládež, nevím, jak bych to řekl, no, jako spousta dětí sedí u těch počítačů a věnuje se úplně něčemu jinému než tomu sportu a já si myslím, že tady tahle akce by jim mohla trošku otevřít oči. No. Právě podpis odchovance hodonínského hokeje byl nejžádanějším zbožím. Bývalý hráč pražské Slávie Komety Brno a v uplynulé sezóně ruského Omsku se nepodepisoval pouze na připravené kartičky. Taky na tento dres Chicago, ve kterém v příští sezóně naskočí do kanadsko-americké NHL. Hodonínský atlet Filip Sasínek prožívá nejúspěšnější období kariéry. 20-letý svěřenec trenéra Antonína Slezáka k údivu všech ovládl 15-stovku na nedávné Zlaté tretře v Ostravě. Svým časem navíc atakoval limit pro účast na olympijských hrách v brazilském Rio de Janeiro. K naplnění snu mu scházelo pouhých 12 setin vteřiny.
Jak hodnotíš ty poslední závody? Určitě vynesli, když řeknu, do podvědomí spousty fanoušků. Tak trošku jsem se asi proslavil tady a je to příjemné, ale zatím to nějak jakože nevnímám. Snažím se být pořád stejný. Co tě teďka čeká? Tento víkend, nebo vlastně zítra, ještě objezdím nějakou slovenskou extraligu a českou extraligu a potom už se začnu soustředit na vlastně mistrovství Evropy, připravovat se. A olympiáda, je šance, že bys ještě mohl splnit limit? Pokoušet se o to asi už nebudu v nějakém závodě, jedině, že bych třeba na mistrovství Evropy se podařilo běžet nějaký super rychlý čas, ale už se nebudu asi snažit to zběhnout nějak, jedině, že by mě třeba dobrali s tím B limitem, co mám, což je ještě nějaká šance určitě, ale vyloženě honit to nebudu. Když se vrátíme ty zlaté tretře, jak to hodnotíš s tím odstupením času? Tak samozřejmě famózní, ještě pořád jsem trošku na pochybách, jestli se mi to nezdá. A jako bylo to úžasné, ale teďka jsem třeba běžel na memoriálu odložila a tam si myslím, že trošku hlava zapracovala špatně a že jsem mohl překonat i ten výkon. Dračí lodě míří znovu do Ostrožské Nové Vsi. Devátý ročník slováckého festivalu dračích lodí firemních a amatérských posádek startuje už tuto sobotu. První lodě do závodu na 200 metrů vyplují v 10 hodin dopoledne. 8 nejlepších posádek potom postoupí do semifinále. Akce je součástí atraktivního seriálu Dragon Grand Prix. Ve Francii vypuklo fotbalové mistrovství Evropy. Po úvodním utkání s favorizovanými Španěly vyzvou čeští hráči týmy Chorvatska a Turecka. A právě poslední duel našich fotbalistů s horkokrevnými Turky si mohou fanoušci užít nejen v televizi. Kyjovské letní kino tento možná klíčový zápas na cestě k postupu bude promítat na velkoplošném plátně. Hraje se v úterý 21. června. Úvodní hvist je naplánován na 21. hodinu. Vstupné je zdarma. Bez hrozby sestupu i postupových ambicí se o víkendu utkali fotbalisté Kunovic z rivaly ze Starého Města. Sousedé nejen zeměpisnou polohou, ale taky umístěním v tabulce. Přestože o výsledek už tolik nešlo, viděli diváci atraktivní fotbal a taky 8 gólů. Oba týmy se pohybují v klidném středu tabulky a tak nejpikantnější souboj předposledního kola první B třídy se odehrál na lavičce. Tukunovskou totiž vede trenérská dvojce Matoušek Lahodný, která v minulosti oblékala dres Starého Města. My jsme tam s Jirkou hrávali a pro nás je to takové vždycky zvláštní utkání. To staroměstští trenéři tento minisouboj příliš nesledovali. V závěru sezóny mají úplně jiné starosti. V děravé sestavě hostů chybí hned několik klíčových hráčů. Máme tři hráče vyloučené, v podstatě to všichni ví, po zápase v Nedakonicách. Hráče jsme neomilostnili. Další se nám tři zranili, dneska jeden nedošel. Rozložení sil odpovídal i průběh zápasu. Staré Město se sice dvakrát střelecky prosadilo, ale co z toho, když kunovští střelci mířili přesně hned šestkrát? Jo! Já si myslím, že kluci dneska podali dobrý výkon. I když bych řekl, že to utkání nebylo takové důrazné, jak v derby bývá. O vítězství Kunovic se nejvíce zasloužil Dušan Klvaňa, který si připsal hattrick. V posledním kole se Kunovjané představí v Jalubí. Staré Město v sobotu přivítá Zlechov. Čtvrtý a zároveň poslední turnaj základní části softballové extraligy žáků hostili Kunovice. Domácí oddíl trápí početná marotka a do hry tak vyslal hodně omlazenou sestavu. V pětičlenné konkurenci z toho nakonec bylo čtvrté místo. Softball má v Kunovicích bohatou tradici. Počtem členů se řadí k největším sportovním oddílům v regionu. A tak trenéři i v případě zranění několika hráčů ze základní sestavy mají kam sáhnout. Rozhodně se nebojí dát šanci těm nejmladším. My máme relativně mladý tým. My máme tým od ročníku 2007 až do roku 2003. Je tady řada týmů, které mají víceméně 2003. A ty roky jsou tady znát. K velkým příslibům do budoucna patří třeba 12-letý Radek Hráček. Softball si zamiloval pro jeho specifičnost. Není to jak fotbal, není to tak známé a je to lepší než fotbal a takové prostě sporty. Baví mě to prostě.
Neskušenost si vybrala očekávanou výsledkovou daň. Žáci Kunovici připsali body jen za výhru 7-3 nad pražským Spektrem. Pro trenéry žádná věda. Vždyť domácí turnaj brali hlavně jako přípravu na závěrečné boje o mistrovský titul. Všechno směřujeme na finálový turnaj, který se na Kunovském Letevni bude odehrávat první týden v říjnu, což je finálový turnaj mistrovství České republiky. Z vítězství se radoval Most, druzí skončili žáci Joudr z Praha před Havlíčkovým Brodem. Na domácí Kunovice zbyla Brambora. Z dnešního sportu je to všechno. Těším se zase za týden, kdy vám přineseme nové reportáže, třeba z avizovaného a divácky atraktivního závodu dračích lodí v Ostrožské Nové Vsi. Do té doby, na viděnou.